Kdybyste chtěl, abych si to nedal do ucha. Takhle za ucho. Pušte mi to. Tady je špendlík, o tom víte. Ne, ten je zavřený, ten je... A vy to se střelíte tím jojem, jo? Mm-hmm. Pokusím se, no. Tady snad nebyl nikdo drzejší ještě. Já vás poprosím. No, nebuzerujte hlavně. Za trošku předklonit. To je takový rozveselený. Já si musím soustředit. A hlavně neuhybat. Počkej, to budete takhle trefovat, jo? No. Pozor!